Ahoj, vítejte nového videa a dneska to budou teda oblíbenci za měsíc duben. Tady to video vyjde asi trošku později, než je poslední den v dubnu, ale natáčím ho 34. ale vyjde asi až za hlavně tak 6. 7. teď úplně nevím z hlavy. Ne, 5. Jo, podle mě vyjde 5. Ale mám tu pár produktů a pár věcí, o kterých bych se s váma chtěla podělit. Je to takový jako zaměřený tentokrát spíš tak jako na tělo a tak jako na wellness. Prostě taková péče o nás, takže bych se pustila asi do toho videa, já to tady zbytečně neprodlužuju. A začnu teda značkou Manufaktura. Jako první mám tady tuhle bylinou sůl koupelovou. A je to teda bylinná koupelová sůl s bylinkami, antistres s levandulí. A je naprosto úžasná. Já už mám teda několikátý balení. A úplně nádherně to voní a fakt vás to tak jako večer úplně uklidní a pak člověku se mi přijde, že se mu jde jako líp spát s takovou jak kdyby vyčištěnou hlavou. Já celkově tady ty byliny soli od Manufaktury mám hrozně ráda. Kupuju si je jako pravidelně. Ale nikdy si tam nedávám do té vany celý to balení. Prostě většinou to mám tak jako na 3x, na 4x. Mně přijde, že to teda úplně stačí. Že to nepotřebujete tolik a přijde mi, že to mají i za super cenu, je to nějakých 300 gramů. Můžete si s tím udělat skvělý spa nebo lázně doma, takže určitě doporučuji. Jako další věc z Manufaktury mám tady tu čistící jílovou pleťovou masku a je to se semikráskou a kyselinou hyaluronovou. Já jsem si ji kupovala, viděli jste v nějakém vlogu, nevím, v jakém už to bylo. Ale je úžasná, fakt máte pocit takový ty dětský prdýlky, když si jakoby nanesete a pak umyjete. Akorát jedna nevýhoda, hrozně těžko mi přijde, že se jakoby smývá, že fakt musí si člověk dávat pozor a ona přece jenom, když zaschne a pak si jakoby smýváte, tak má takovou pleťovou barvu a už se mi několikrát stalo, že jsem se pak ráno probudila. A normálně jsem tady prostě třeba ještě měla kousíčky té masky, takže doporučuji, fakt super, jenom si dávat bacha na to smytí, protože se občas může stát, že vám ještě zůstane na obličeji, ani o tom nevíte, ale úžasný. Poprvé a podruhé jsem si ji nadávala, tak mi přišla taková hodně, ne pálivá na tom obličeji, ale taková hodně jakoby chladivá, že jsem si úplně říkala, tyjo, vydržím to. Ale máte to mít nějakých 10 až 15 minut na obličeji a můžete to používat dvakrát týdně. Ale ono si jako by na to zvyknete a mně přijde, že vždycky na nějaký nový produkt kosmetický si člověk potřebuje tak jako trošku zvyknout. Ale je to teda určené na zejména na normální a mastnou pleť. Takže pokud máte klasickou mastnou T-zónou, jako mám já, tak si myslím, že je to super produkt a říkám, fakt mám pocit takový ty dětský prdelky, potom to si to nanesu a teda smeju. Ale je to fakt jako fajn produkt a říkám, prostě já mám Manufakturu, mám ráda. A jako poslední, tu mám tady tenhle pleťový olejový elixír. Já už jsem o něm podle mě taky mluvila, ale nikdy se vám ho asi neukazovala ještě. Já jsem si ho teď pořídila přesně v tom vlogu, jak jste viděli. A já ho teda používám hlavně na tu gušu a teda večer. A je to zase z té kolekce Sedmikrásky, já celkově tu kolekci mám ráda. Protože mám na vlastně i na toto sérum pod ty oči z té kolekce. Má to takovou jemnou sedmokráskovou vůni. A je to vlastně teda exkluzivní, regenerační a výživný pleťový olejový elixír. Nevím, co bych víc k tomu dala, já jsem s tím produktem hrozně spokojená a přijde mi, že se tak jakoby hezky vsákne do té pleti, že nikdy mi přijde, že ty olejčky jsou takový, jako že se člověk ještě ráno probudí a ještě jakoby cítíte takový ten mastný obličej, ale tady u toho mi přijde, že se to jakoby přes tu noc fakt tak jakoby zandá do té pleti a pak se klasicky ráno zase odličím tím svým cleansing foamem od toho Sebamedu, takže myslím si, že je super, super produkt. Tak teď se přesuneme na další produkty, tentokrát to bude teda na tělo a je to teda ze slovenské firmy, teď doufám, že to budu číst dobře, protože na to teď koukám a je to Sobhoria? Já jsem vždycky říkala Sofaria, ale ono to je asi Sobhoria. Je to teda slovenská značka, mám tady od nich 3 produkty. Jako první je tady ten univerzální balzám, já mám teda s vůní olivovníku. A teď hlavně, až teď jako jak odhalujeme ty nožky a všechno,
tak já to teda hlavně používám na ruce, anebo to používám klasicky, si tím prostě namažu nohy. A přijde mi zase, je to super produkt, je trošku masnější, ale přijde mi, že prostě když máte ty šaty a tak se vám jako trošku lesknou ty nohy, že tomu to dodá takový hezký efekt. Já to jsem začala hlavně používat teď v tom dubnu a jsem s tím produktem spokojená, mám tam toho ještě docela dost poměrně, ono se toho, je to hodně masný, takže toho nepotřebujete tolik, fakt vám stačí jako troška a zase super produkt, je to 100% organický a dermatologicky testováno. Takže zase, teď to nezavřu. A je to v takových hezkých skleněných dozičkách, které pak můžete využít na něco jiného, máme jich doma spoustu. A nebo je můžete klidně i vrátit, myslím, že tam je možnost i vrácení tady těch věcí a máte za to pak nějakou slevu při dalším nákupu, a nebo vám vrátí peníze, teď si nejsem jistá. Jako další produkt od téhle firmy mám teda tady tu sprchovou pěnu. Ta už je teda prázdná. A je to ve svůní... No, tady píšou sexualismus, ale... Po slovensky je to zmyselnost. A to je taková... Mně to přijde taková čistě ženská vůně. Ale je taková jemňoučka. Je to prázdný. Dopoužívala jsem to. A vlastně ona je to taková tuhá pěna, jo, je to taková tuhá pěna, kterou si vlastně jakoby vezmete z toho, z té skleněné dozičky a dáte ji trošku pod vodu a nám prostě klasicky se tím umyjete, jak kdyby to byl prostě klasický sprcháč, akorát, že tohle je prostě jakoby tuhá varianta a hrozně fajn produkt a prostě říkám, voní to hrozně pěkně a pak máte takový ten úplně takový ten hezký pocit, jako že voníte a že mi přijde, že to na té pokožce jakoby vydrží ta vůně, že někdy mu přijde, se umyjete nějakým sprcháčem a za 20 minut už ho víceméně necítíte. Takže za mě spokojenost a říkám, mám to prázdný, takže si určitě pořídím brzo další. A jako poslední produkt ze Sephory mám tady tu, tady ten levandulový peeling. Je to teda tělový peeling. Moc vám ho nebudu ukazovat, protože tady mám nahoře ten olejček. Úplně nádherně to voní. Já ještě mám hrozně ráda od nich tu medunku, ale tu na nutínu neprodávají, takže proto jsem si kupovala tu levanduli. A normálně tím, když si uděláte peeling, tak pak je potom vonět celý byt. Jako to je úplně něco neskutečného. Úplně máte takový ten pocit toho laše. Jestli víte, co myslím, když si dáte jakoby takový ty bomby od laše, pak vylezete z té vany, máte takový ten pocit té, jak kdyby, já nechci říct úplně jakoby mastný pokožky, ale takového toho povlaku z toho laše, tak tady tohle je úplně to stejné. A já vždycky, když si udělám peeling, tak normálně provodím tím celý byt a to jako máme velký byt. A pamatuju si, že když jsem měla tu medunku, tak když tady ještě bydlela na spolu bydlící s přítelkyní, která jsem jako ho jezdila navštěvovat, tak mi pak vždycky Luzka říkala, ty o čím voníš? Úplně fakt, že prostě člověk je to fakt hrozně cítit na tom člověku a úplně vás to i tak jako sklidní, jak je to ještě ta levandule, i ta medunka je na uklidnění, takže prostě jsou to super produkty a je to vlastně i cruelty free, takže další bonus k téhle značce. No a zase prostě to balení, že jo, prostě to jak na marmelátky mi přijde. Pokud jste to ještě nikdy neskoušeli, určitě vyzkoušejte, myslím, že Sephory není žádný produkt, který by mi jako nesedl, nebo mi nevoněl, nebo jsem s ním nebyla spokojená, takže mám prostě od něj hrozně ráda i ty tuhý deodoranty, ty jejich bomby do koupele, měla jsem i takový ten mini parfém, prostě tady ta značka celkově mi přijde jako hrozně dobrá a všechny ty produkty, co oni mají, tak jsou prostě naprosto boží, takže musela jsem tady tohle všechno zařadit. To by bylo teda z wellness okýnka všechno. A teď bychom se přesunuli na gumičku. Tohle teda není věc, kterou jsem objevila tenhle měsíc. Tady tuhle gumičku už mám podle mě možná druhý nebo třetí rok. Kupovala jsem si ji někde na vánočních trzích v Německu. A je to tady tahle moje bavlněná gumička, kterou jste viděli milionkrát, neustále ji takhle nosím na ruce. Ale je to prostě gumička, kterou používám neustále. Dneska mám teda culík udělaný jenom takový nízký, abych si furt nešahala do vlasu a mám tam klasickou černou gumičku. Ale jenom z toho důvodu, že prostě natáčím tohle video a chtěla jsem vám ji tady ukázat.
Ale pokud tady tuhle gumičku nemáte, tady tu bavlněnou, tak prostě si ji běžte koupit. Prodávají všude, prodávají ať už na nějakých online obchodech nebo v nějaký drogerce, ale tohle je nejlepší gumička na světě. Vůbec vám neníčí vlasy, když si uděláte culík a pak si ho sundáte, tak tam nemáte takovou tu klasickou vlnku. No prostě super produkt. Ještě, že to vymysleli, protože já jsem vždycky byla ten typ člověka, co jsem měla tady culík, pak jsem si ho sundala a měla jsem tam takovou tu vlnku na hezkou. Takže pokud jste ji nemáte, tak ji běžte koupit. Musela jsem to sem dát, protože jsem si vždycky říkala, že to sem dám a pak jsem na to zapomněla, takže dneska vám to sem dávám. Pak tu mám jeden lak na nehty a to je tady ten UV Power Gel od Trend It Up. To je ta klasická, podle mě DM-kovská kolekce a mám to teda v odstínu 0,25. Je to taková lehká bílo-růžová barvička, v tom záběru to asi uvidíte líp. A dávám si většinou dvě vrstvy a je hrozně pěkná. Prostě na to jaro mi přijde úplně ideální, že je taková neutrální, ale má tam trošku tu růžovou, takže jste sladěný s polovinou rozkvětlých stromů venku. A je to taková prostě barva, která se hodí, mi přijde úplně ke všemu. Takže a já celkově ty laky od Trend It Up mám hrozně ráda, takže určitě doporučuju. Pak bych vám tady chtěla ukázat jeden takovej bytový doplněk a tím je tady tahle váza, kterou jste teda u mě taky viděli na nějakém vlogu. Mám ji teda z Jisku. Nevím, jestli to bude vidět úplně na té kameře, ale je taková... Já jsem teď na to koukala na přírodním světle a přijde mi, že je taková béžovo-šedá. Nevím, jak to uvidíte vy tady teď. Ale je hrozně krásná, jsem z ní úplně nadšená. Furt si kupuju nějaké kytky, abych tam pořád v ní něco měla, aby nebyla chudák holka prázdná. Je podle mě keramická, teď nechci vejít, ale podle mě je keramická. A stála pár korun a prostě je to takový doplněk, který se hodí úplně ke všemu. A ono i upřímně, kdyby možná stála sama, tak může tam stát. Takže nevím, je to taková... Momentálně mi takovéhle věci dělají hroznou radost, takže jsem si říkala, že bych se s váma o ní tady podělila. No a mám tu úplně poslední věc a... Směju se úplně z jednoduchého důvodu. Je to takovej kus oblečení, který nebude asi pro každýho, ale přijde mi, že minulý rok byla v modě ta klasičtější verze, ale letos přišla do mody taková ta sportovní. A je to teda ta moje vesta, to je Zary. Tady ta černá, ta jednoduchá, ta dlouhá. Mám ji trošku špinavou teda, ale to nevadí. Mám ji teda ze Zary. A viděli jste ji podle mě v Basic Hole a jsem s ní hrozně spokojená. Mě hrozně vyhovuje, jak je delší po ten zadek, takže mi jakoby nefouká na záda, když prostě jdu na procházku a trošku tam fouká. Má stahovací tady takhle kapuci, jo, má stahovací kapuci, takže se klidně můžete stáhnout, aby vám prostě ta kapuce jako nespadla dolů. Má obrovský kapsy a můžete si ji klidně i stáhnout takhle vzadu, kdybyste chtěli by ji mít trošku jakoby uplejší a můžete tu kapuci klidně i rozepnout, kdybyste chtěli, kdybyste ji tam jako nechtěli. No a nosím ji pravidelně, nosím ji skoro každý den na procházku s tém a jsem schopná si ji klidně vzít i do centra, prostě jenom si pod to dát nějakou mikču, džíny a tenisky a baťužek a dům prostě. Vůbec mi to nevadí, že je to prostě takovýhle kousek, mně přijde, že je to teď v módě, hrozně tady tyhle sportovní vesty. Přijde mi, že teda v modě jsou spíš takový ty kratší, ale já nesnáším pocit, když mi fouká na záda, takže to bych jako asi si nikdy nepořídila. I když se říká, nikdy neříkej nikdy. No ale prostě musela jsem jí sem dát, protože fakt říkám, je to kousek, který nosím každý den, úplně každý den. Teď jsem ji měla akorát, teď jsme byli na procházce s Toušem a měla jsem ji zase na sobě. Takže to je taková věc, o kterou jsem se s váma chtěla podělit, že i tohle můžou být oblíbenci a nemusí to být nic šíleně módního a vkusného, nebo vkusného, no tak každý máme vkus jiný, že jo. To bylo teda z oblíbenců za duben všechno. Byly to takový oblíbenci zaměřený na naše tělo, na takový jako mini wellness a hýčkání se, ale prostě to je potřeba. Tělo máme jenom jedno. Já jsem teda s těma produktama jako neskutečně spokojená a kdybych ji nepoužívala jako na denní bázi nebo jako na pravidelný bázi a neměla je zkoušený, tak vám jsem určitě nedávám. Takže pokud se vám video líbilo, určitě mu nezapomeňte dát like nebo komentář, po případě odběr, tímhle způsobem vám neunikne žádné nové video, můžete mě taky sledovat na Instagramu a
Dávejte na sebe pozor a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa! Thank you.